Věnovat se budeme třeba domácí politice, konkrétně sílícím protestům proti vládě Andreje Babiše. Jaký vůbec mají smysl a kam až můžou zajít? Na to jsme se ptali politologů, organizátorů demonstrací i samotného premiéra. Některé odpovědi vás možná překvapí. Mluvit budeme ale i o euru. Co myslíte, měli bychom českou korunu nahradit společnou měnou? To je žhavé téma blížících se eurovoleb i dnešních střepin. Ale ani to samozřejmě ještě nebude všechno. Podívejte se na naši pozvánku. Pochybení lékařů, která můžou zničit život a příběhy pacientů, kteří se pochybném zákroku vyrovnávají s následky. Jak obtížné je vymoci odškodné? Novorozený syn vévodkyně a vévody ze Sussexu. Jaký život čeká nejmladšího člena královské rodiny? Jak se bude lišit od jeho urozených i neurozených vrstevníků? A koruna versus euro. Jak se na výhody a nevýhody společné měny dívají čeští kandidáti do Evropského parlamentu? Je tu váš přehled týdne. Jsou tu střepiny. Jsme rádi, že jste s námi. Přeji vám dobrý večer. Svěřujeme jim své životy a zdraví. Doufáme v jejich zodpovědnost a schopnosti. Někdy ale výsledek není uspokojivý a pak se ze vztahu lékař-pacient stává vztah dvou soupeřů. Podle právníků se pacienti stále častěji obrací na soud kvůli špatně provedenému zákroku, chybně určené diagnoze nebo sporné medikaci. Dokázat pochybení lékaře ale nebývá snadné a může to trvat i roky. Co dělat, pokud se jako pacient cítíte být poškozen a jde vůbec takovým chybám předcházet? Téma Vítězslava Komendy. Britská královská rodina se tento týden opět rozrostla. Princi Harrymu a jeho ženě Meghan se narodil první potomek, syn Archie. Zájem široké veřejnosti už okusil a ten ho bude provázet po celý život. Co všechno ho čeká a nemine? Má šanci užít si bezstarostné dětství? Čím se bude živit? Bude si muset vybrat urozenou partnerku a nakolik se bude muset jako sedmý dědic trůnu přizpůsobovat pravidlům dvora? To zjišťovala Jana Gerleová. 25 tisíc, tolik lidí se podle odhadu sešlo v pondělí na Staroměstském náměstí v Praze, aby protestovali proti nové ministryni spravedlnosti Marii Benešové a premiéru Andreji Babišovi. Vyjádřili obavy, že jmenování Benešové může ohrozit nezávislé posouzení kauzy Čapí hnízdo. V této souvislosti to ale nebyl první protest. Ptali jsme se odborníků, organizátorů a nakonec i Andreje Babiše. Jaké mají demonstrace smysl? Kam až mohou dojít? Čeho chtějí organizátoři dosáhnout a jak se k tomu staví premiér? Pokračuje Václav Crhonek. S blížícími se volbami do Evropského parlamentu je opět na stole otázka přijetí eura. Přestože jsme se k jeho zavedení zavázali už v přístupové dohodě k Evropské unii, žádná z vlád závazek zatím nenaplnila. Ptali jsme se exkluzivně přímo v Bruselu kandidátů do Evropského parlamentu, jestli by byli pro vyměnit korunu za euro i na to, jaké má podle nich společná měna výhody a nevýhody. Argumenty si poslechněte v reportáži Dary Stomatové. Výročí konce druhé světové války, osvobození Československa a unikátní historické záběry. I to tu dnes ještě uvidíte. Zůstaňte s námi, střepiny pokračují už za chvíli. Tento týden jsme si připomněli 74. výročí konce druhé světové války a osvobození Československa. O to se spolu s Čechoslováky zasloužili především vojáci sovětské a americké armády, ale i Rumuni a Poláci. U nás teď je zlomová událost novodobých dějin, alespoň krátkou připomínkou. Tolik z dnešních střepin. Díky za váš čas a přízeň. Vaše postřehy a podněty čekáme na Facebooku a příští týden se budu těšit opět na viděnou.